the name of the Father. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. My Lord, we are in your presence. And we ask you to open our hearts for your word. Pane, jsme tady ve tvé přítomnosti a prosíme tě, abys otevřel naše srdce pro tvé milosrdenství. And to give us all the light so that we could realize the deceptions of the evil one. Prosíme tě, abys nás naplnil světlem, abychom mohli rozpoznat úskoky toho zlého. Help us not to be deceived. Pomoz nám, abychom nebyli oklamáni. But on the contrary, help us to do your will and only your will in everything. Ale naopak tě prosíme, abys nám pomohl konat tvoji vůli, jen tvoji vůli ve všem. We put ourselves into your hands. Svěřujeme se do tvých rukou. And in the hands of Mary. A také do rukou Panny Marie. To whom we turn and we say, Hail Mary, full of grace. Ke které se obracíme a modlíme se. Zdravas Maria, milosti plná. If you are the Son of God, why don't you turn this stone into a loaf? Jestliže jsi Syn Boží, proměň tento kámen v bochník chleba. And we said yesterday that what the devil was saying to Jesus was not something illogical. A včera jsme o tom mluvili, že co ďábel říkal Ježíšovi, to nebylo tak úplně nelogické. It was not something that was going beyond the power of Jesus. Nebylo to něco, co by přesahovalo Ježíšovu moc. Jesus could have done it. Ježíš by to mohl udělat. But Jesus didn't listen to what the devil was telling him. Ale Ježíš neposlouchal to, co mu ďábel říkal. For a very simple reason. Z jednoho prostého důvodu. Because Jesus doesn't obey the devil, but he obeys God. Protože Ježíš neposlouchá ďábla, ale Boha. Jesus said to Satan, I do not need only material bread. But I need to live completely by the word of God. Ježíš tedy řekl Satanovi, já nepotřebuji jenom materiální věci, ale co potřebuji, to je naplňovat Boží vůli zcela a úplně. I need to obey God and not you. Já budu poslouchat Boha a ne tebe. Now we said also that the devil wanted to touch the power that Jesus had and to make Jesus use that power and be proud of that power. Jak už jsme o tom mluvili, ďábel chtěl, aby Ježíš použil svoji moc a byl na ní pyšný. If somebody challenges you, and you can do it, probably you accept immediately the challenge. Pokud nám někdo dá nějakou výzvu a my jsme schopni to udělat, tak pravděpodobně tu výzvu hned přijmeme. And that is a temptation, accepting the challenge once you can do it. A to je pokušení přijmout výzvu, když něco takového udělat můžeme. But Jesus didn't accept the challenge. Ale Ježíš takovou výzvu nepřijal. Because for Jesus it was not power but humility that was really important. Protože pro Ježíše nebyla důležitá pýcha, ale pokora. Now humility is something that is completely
completely distant and away from the devil. A pokora, to je něco velmi, velmi vzdáleného ďáblovi. What is humility? Co to je pokora? Jesus says, imitate me that I am humble. Ježíš říká, napodobujte mě, neboť jsem pokorný. And I think it is the first time that people were hearing about humility. Možná to bylo vůbec poprvé, co lidé slyšeli něco o pokoře. It was a language that they were not understanding. Protože to je jazyk, kterému nerozuměli. Three were the mentalities at the time of Jesus that were predominating. V Ježíšově době převládaly tři takové určité světské mentality. The Roman mentality. Byla tam mentalita římská. And the Roman mentality was, you are worth it according to the power you have. A římská mentalita říká, ty máš takovou hodnotu, jaká je tvoje moc, kterou vládneš. So more you have slaves, more you are going on in the military career, having promotions, more you are powerful, more you are worth it. Čili čím víc máš otroků, nebo čím výše stojíš na vojenském žebříčku, tím větší je tvoje moc, tím větší je tvoje hodnota. So speaking about humility was something strange. Čili mluvit o pokoře, to bylo divné. A second mentality, a second culture that was very, very predominant at the time of Jesus was the Greek mentality. A druhá taková kultura či mentalita, která velmi převládala v Ježíšově době, byla mentalita řecká. Rome and Athens were always fighting together. Řím a Atény spolu v té době neustále zápasili. Athens was thinking, or better, the mentality was that a man is worth it according to how much he knows. Atény představovali mentalitu, která říká, člověk má takovou hodnotu podle toho, kolik toho ví. If Rome was proud with the power, Athens was proud with her philosophers. Píchou Říma byla moc. Píchou Atén byli filozofové. And people tried to go forward in their lives precisely through philosophy and through intelligence. A lidé se snažili v životě něco dosáhnout skrze filozofii, skrze inteligenci. So also here speaking about humility was something very strange. Takže zase tady mluvit o pokoře bylo něco divného. A third mentality was that of Alexandria, Egypt. Třetí mentalita byla mentalita Alexandrie, čili egyptská. According to Egyptians, a man is worth it according to the wealth, to the riches he had. Podle Egypťanů člověk má takovou důstojnost a hodnotu podle bohatství, které vlastní. So power, intelligence, knowledge and wealth, these were that made a man really worth it and respectable. Moc, inteligence a peníze, to bylo to, co člověka činilo důstojným, hodným. So humility was rather something degrading rather than uplifting man. A pokora byla tedy něčím, co člověka spíš ponižovalo, než
aby mu to dávalo nějakou důstojnost. Now what does humility means for Jesus? Co znamená pokora pro Ježíše? Many think that humility means despising yourself. A mnozí si myslí, že pokora to znamená ponižovat sám sebe. And this was also a bit a type of spirituality that was presented to us before Vatican II. A to je určitá spiritualita, která byla předkládána i nám před druhým Vatikánským koncilem. Also classical books, like for example The Imitation of Christ of Thomas Kempis, presents humility rather in belittling yourself, despising yourself. I mnohá klasická díla, například Následování Krista Tomáše Kempenského, představují pokoru jako ponižování sebe sama. But in reality, humility is not despising yourself. Ale ve skutečnosti pokora neznamená sám sebe ponižovat. And the reason is very clear. A má to zcela jasný důvod. Because every virtue is a glimpse of God's perfection. Protože každá ctnost je odleskem Boží dokonalosti. Love is a virtue. Láska je ctnost. Because God is love. Protože Bůh je láska. Joy is a virtue. Radost je ctnost. Because God is love, it's joy. Protože Bůh to je radost. Patience, gentleness, these are all virtues. Trpělivost, jemnost, to jsou všechno ctnosti. Because God is patient, God is gentleness. Protože Bůh je trpělivý, Bůh je jemnost sama. So God is humility. Bůh je pokora. And when Saint Francis gave us a hymn of praises to God, he said, "You are humility." Svatý František ve svém hymnu k Bohu píše, "Ty jsi pokora." And this caused a lot of discussions whether Francis could say this regarding God. A to způsobilo velké diskuse, zda František může něco takového říct vzhledem k Bohu. Only because the idea of humility was despising yourself. Ale to proto, že pokora byla považována za ponižování sama sebe. But if we could not say God is humility, then we cannot consider humility as a virtue. Ale kdybychom nemohli říct, Bůh je pokora, nemůžeme tvrdit, že pokora je ctnost. Jesus never despised himself. Ježíš sám sebe nikdy neponižoval. You remember when Jesus said to Pharisees, you are proud because you are the sons of Abraham. Ježíš například řekl farizeům, vy jste pyšní na to, že jste synové Abrahamovi. Well, you must know that here in front of you is one who is before Abraham. Ale vězte, že před vámi stojí někdo, kdo byl dříve než Abraham. One who is before Solomon, one who is before Jonah. Někdo, kdo byl před Šalomounem, před Jonášem. So Jesus didn't despise himself. Ježíš sám sebe neponižoval. And God cannot despise himself. Bůh nemůže ponižovat sám sebe. So humility must be something else. Čili pokora to musí být něco jiného. And Jesus shows us very clearly what is humility. A Ježíš nám jasně ukazuje, co to pokora je. Precisely in that moment when Jesus was preparing himself to go for the passion. Ve chvíli, kdy se Ježíš připravoval na to, že projde utrpením. He said to the apostles, "You call me rabbi, and I am." Řekl apoštolům, nazýváte mě rabbi a skutečně jim jsem. You call me master, and I am.
Nazýváte mě mistrem a já jím skutečně jsem. But I didn't come to be served, but I came to serve. Ale nepřišel jsem, aby mi bylo slouženo, ale abych sám sloužil. And no disciple can be greater than his master. A žádný učedník nemůže být větší než jeho mistr. So I came to wash your feet. Přišel jsem, abych vám umýval nohy. So that you could do it to one another. Abyste i vy toto mohli činit sobě navzájem. And this is humility. To je pokora. Humility is not asking to be served, but to serve. Pokora znamená, že nežádáme, aby bylo slouženo nám, ale sloužíme my sami. Serving in all ways. Sloužíme všemi možnými způsoby. Just considering yourself one of others. Díváme se sami na sebe jako na jednoho z ostatních. Helping in any way you can. Pomáháme, jak jen můžeme. Helping through a smile, helping to a word of encouragement, helping, serving others. Washing the feet of others. That is humility. Snažíme se pomáhat skrze úsměv, skrze slovo povzbuzení, jakýmkoliv způsobem pomáhat a sloužit druhým. To je pravá pokora. Now the devil is so afraid of humility. Ďábel se strašně bojí pokory. I remember once I was doing a seminar in Africa, in West Ghana. Jednou jsem dělal seminář v Africe, v západní Ghaně. And Africans, it is part of their culture, when they do prayers of deliverance, they shout really with the evil spirit. A Afričané, protože taková je součást jejich kultury, když se modlí za osvobození od ďábla, tak u toho dost křičí. And I remember telling them, well, you don't need to shout, because the devil, after all, doesn't have ears. A já jsem jim říkal, no víte, u toho není potřeba nějak zvlášť křičet, protože ďábel nakonec žádné uši nemá. So it's useless to shout. Takže křík je celkem k ničemu. And I remember a man stood up and told me, Father, but if the devil doesn't want to get out, I have to shout. A jeden člověk se postavil a říkal, no ale otče, když ten ďábel nechce odejít, tak přece musím křičet. And I remember telling him, the devil is not afraid of your shouting. A já si vzpomínám, jak jsem mu říkal, ale ďábel se nebojí tvého křiku. The devil is afraid of your humility. Ďábel se bojí tvé pokory. That is the thing that makes the devil shudder. Humility. A právě pokora způsobí, že ďábel musí odejít. Well, once an exorcist made a question to the devil. Jednou jeden exorcista položil ďáblovi otázku. Now we always keep in mind that whenever the devil answers, 99% what he says is lie. Is lying. A je potřeba mít na mysli, že když ďábel mluví, tak 99% z toho je lež. So you must not take seriously what the devil says. Takže není potřeba brát vážně, co ďábel říká. But there are moments when God orders him to say some truth. Ale jsou chvíle, kdy Bůh ďáblovi přikáže, aby řekl nějakou pravdu. And this was once one of the many where of the few times, sorry, where the devil had to say a true thing. A toto byl jeden z těch pár případů, kdy ďábel musel říci pravdu. Well, the exorcist asked, "Why are you so afraid and angry?" When we mention Mary. A ta otázka exorcistova zněla,
proč se tolik bojíš a proč se tolik zlobíš, když zmiňujeme panu Marii? And the answer was, because Mary is too humble. A odpověď zněla, protože Maria je příliš pokorná. And that makes him irritable. A toho strašně štve. Because he always tries to subdue a person by offering him power. Protože on se snaží člověka získat tím, že mu nabízí moc. And when a person is humble, then the devil knows that it's useless offering him power. Ale když je člověk pokorný, tak ďábel ví, že nemá smysl nabízet mu moc. And that makes him angry. A toho velmi zlobí. Why the devil is so afraid of the Eucharist? Proč se ďábel tolik bojí Eucharistie? Because in the Eucharist you have the humility of Jesus. Protože v Eucharistii máme Ježíšovu pokoru. Jesus who hides himself under the spices of a little bread and wine. Ježíšova pokora, Ježíš, který se skrývá pod způsobou kousku chleba a trošky vína. So can you imagine more humility, Jesus who is annihilating himself. Umíme si představit ještě větší pokoru, než je tato, kdy Ježíš takto pokorně přichází. So while the devil is presenting himself as powerful, Jesus is presenting himself in all humility. Zatímco ďábel přichází a ukazuje se ve své moci, Ježíš přichází a je velmi pokorný. And that makes him angry. Proto se ďábel zlobí. He wants people who think they are powerful, who can challenge him, so that he could bring victory over them. Ďábel má rád, když jsou lidé silní, snaží se tvářit jako ti, kdo mají moc, protože ty může snadno získat. Once I remember, I had an experience in Brazil regarding Eucharist. Jednou jsem měl takovou zajímavou zkušenost v Brazílii, týkalo se to Eucharistie. I remember after celebrating a big healing mass where thousands of people were attending. Poté, co jsme slavili mši svatou za uzdravení, na té mši byly tisíce lidí. After ending the mass, they told me during the mass there was a girl that was not feeling good and still she is in a trance. Can you help her a bit? A po té mši mi řekli, na té mši byla dívka, která se necítila dobře a pořád je jaksi v tranzu. Mohl byste jí pomoci? Okay, they brought this girl, 16-year-old girl, very fragile, who was in a trance now already for some time, and I began to pray on her. Přivedli mě k té dívce, byla to taková křehká 16-letá dívka a byla už nějakou dobu v tranzu a tak já jsem se za ní začal modlit. And I realized that the case was not a simple one. A uvědomil jsem si, že to není jednoduchý případ. During the session of exorcism, we became to know that she was the daughter of a leading Satanist. A během setkání exorcismu jsme si uvědomili, že ona byla dcerou hlavního satanisty. And this father, leading satanist, offered her daughter to his daughter to Satan. A její otec, hlavní satanista, zasvětil svoji dceru ďáblovi. Through her blood ritual. Skrze rituál krve. And when something of this kind happens, it is not easy to cast out the devil. A když se něco takového stane,
není snadné ďábla vyhnat. Precisely because the devil thinks that he has a legal authority on that person because the person was given to him by one who had a legal authority on her. A je to proto, že ďábel se domnívá, že má zákonnou autoritu nad tímto člověkem, protože takový člověk mu byl svěřen někým, kdo nad ním zákonnou autoritu měl. Now during the long exorcism that took more hours, 3-4 hours, během toho exorcismu, který trval 3-4 hodiny, something came into my mind. Napadla mě jedna věc. A priest who was helping me, I told him to go and bring the Eucharist. Požádal jsem kněze, který mi pomáhal, aby přinesl Eucharistii. Although the girl was very fragile, but during the session of exorcism, she was extremely violent. Ta dívka přes tu svoji křehkost během toho exorcismu byla velmi agresivní. And strong men were holding her. Držel ji nějaký velmi silný člověk. When the father came in the exorcist, he stood in front of her. A když ten kněz přišel, postavil se před ní. And in the name of the church, I ordered the devil to kneel in front of the Eucharist. A ve jménu církve jsem poručil ďáblu, aby poklekl před Eucharistií. Now this could seem a bit strange. Může se to zdát trochu divné. But it is not. Ale není. Because Paul in Philippians, he says that God the Father gave Jesus a name that is above every other name. A Pavel v listu Filipanům píše, že Bůh dal Ježíšovi jméno, které je nad každé jiné jméno. And in front of this name, all who are in heaven, on earth, or underground must kneel before him. A před jeho jménem musí pokleknout všechno živé na nebi, na zemi i pod zemí. So the devil must kneel in front of God. Ďábel musí pokleknout před Bohem. Not through adoration. Ne skrze uctívání. Not through love and respect. Ani z lásky nebo úcty. But through obedience. Ale v poslušnosti. Also a slave bows in front of his master. I otrok musí pokleknout před svým pánem. But he is bowing out of fear. Ale sklání se ze strachu. Not out of respect. Ne z úcty. He is bowing because he is a slave. Sklání se proto, že je otrokem. And this is the most humiliating thing for the devil. A to je pro ďábla nejvíc ponižující věc. When the devil is continuously craving for power, it is humiliating for him to bow in front of God. Ďábel neustále usiluje o moc a je pro něho velmi pokořující sklonit se před Bohem. And when I ordered the devil to kneel in front of the Eucharist, this girl slipped from the hands of those who were holding her. Když jsem poručil ďáblu, aby se sklonil před Eucharistií a poklekl, ta dívka vyklouzla z ruky těm, kteří ji drželi. Knelt in front of the Eucharist. A poklekla před Eucharistií. And began to sing such a beautiful song. A začala zpívat krásnou píseň. But it was not the girl doing it. Ale to nedělala ta dívka. It was the devil doing it. Ale ďábel. Doing it through obedience. Dělal to v poslušnosti. And in fact, after doing that obedience, the girl stood up
and again entered into a very violent state, blaspheming the Eucharist. A poté, co skončila ta píseň, ta dívka povstala a začalo zase velmi divoké rouhání vůči Eucharistii. So you can see the power of the Eucharist in front of the devil. Tady vidíme úžasnou moc Eucharistie nad ďáblem. You see many times people come and tell you, oh, do an exorcism on me or make prayer of deliverance. Sure, everything is good, but we have the Eucharist with us. Lidé často přichází a říkají mi, modlete se za moje osvobození a rozvázání a modlete se exorcismus. No dobře, všechny cesty jsou dobré, ale my máme především Eucharistii k dispozici. We cannot find an exorcist always at hand, but we can always find Jesus in the Eucharist, and the devil is so afraid when we are in front of the Eucharist, because it is the greatest weapon against him. Ne vždycky máme po ruce exorcistu, ale vždycky máme po ruce Ježíše. A ďábel se velmi bojí Eucharistie, protože je to nejmocnější zbraň vůči němu. So this is humility. To je pokora. And while Jesus is telling us to be humble, the devil is always offering to us power. Ježíš nám říká, abychom byli pokorní, zatímco ďábel nám neustále nabízí moc. And yesterday we indicated that all occult, all satanism, all spiritism, all new age, they are all a question of power. Včera jsme se o tom zmínili, že satanismus, okultismus, new age a všechny tyto věci mají co dělat s mocí, s touhou pomoci. So it's good to say a little word about these four clings of the same chain that make the field of the devil. A tak bude užitečné zmínit se o těchto čtyřech článcích řetězu, který slouží ďáblu. Why? Occult and the rest are something that we must condemn. Proč okultismus a ty ostatní věci jsou něčím, co je potřeba odmítnout? Today, unfortunately, there is a culture of occult. Dnes, bohužel, žijeme v kultuře, která je okultismu plná. And so many people are ashamed of going to God, but then they go to fortune tellers, to natural healers, and they try to know their future precisely through these practices. Mnozí lidé se stydí jít za Bohem, ale chodí k věštcům, k různým uzdravitelům, snaží se poznat svoji budoucnost právě skrze tyto podivné praktiky. And for sure, Czech Republic is not an exception. A bohužel Česká republika není žádnou výjimkou. Up to some years ago, Prague was considered one of the three major cities involved in occult. A donedávna Praha byla považována za jedno z hlavních světových center okultismu. One with Lyon in France and Turin in Italy. Spolu s Lyonem ve Francii a Turinem v Itálii. In Italy, for example, 12 million people on a population of 56 million go regularly to fortune tellers.
V Itálii například 12 milionů lidí z celkové populace kolem 55 milionů chodí pravidelně k věštkyním. In Italy there is a full-time magician for every priest there is in Italy. V Itálii je stejný počet různých mágů a čarodějů jako kněží. Occult is so spread all over the world. Okultismus je po světě velmi rozšířený. It has different faces. Má různé tváře. The practices are different. Má různé praktiky. The way Chinese practice occult is not the same as Eastern Europe. Způsob, jakým se praktikuje okultismus v Číně, je jiný než ve východní Evropě. And the way Eastern Europe practices occult is different from Western Europe. A východní Evropa se liší od západní. But they all practice occult. Ale všude se okultismus praktikuje. And this is something very strange. A to je divné. God, people are ashamed of God, but then they feel a need for something above them. Lidé se stydí jít k Bohu, ale cítí potřebu něčeho, co je převyšuje. And so they try to find an outlet in occult. A tak se snaží najít nějaký způsob právě v okultismu. But let's go step by step to give some information and also some principles about these practices. Pojďme se tady podívat krok za krokem na informace o těchto praktikách a o způsobech, jak se to dělá. First of all, why are these practices condemned? Především, proč jsou tyto praktiky zavrženíhodné? Condemned not by the church, but by God. Nejsou zavržené církví, ale samotným Bohem. And the Bible is very clear about them. Bible o tom mluví jasně. We can bring many texts of the Bible. Můžeme se podívat na mnoho biblických textů. But I want to present to you a text that perhaps is a classical text that can explain why God is against Satanism, occult and spiritism. Ale chtěl bych to ukázat na jednom takovém klasickém textu. Proč se Bůh staví proti spiritismu, satanismu a okultismu? The context of the text that we bring from Deuteronomy 18:9-12. Kontext tohoto textu, který máme v páté knize Mojžíšově, 18. kapitola 12 až 19. Is God who through Moses is explaining to the people why he is casting out the nations of Canaan to make the people of Israel enter and possess those cities. A v tomto textu Bůh vysvětluje Mojžíšovi, proč vypudil národy, které žili v Kanánu a uvolnil tak cestu izraelskému národu, aby tam v té zemi mohl žít. Look, it seems very strange. Může se to zdát divné. Why God is casting out those nations? Proč Bůh vyhnal tyto národy? For 300, 400 years they were living there. Žili tam 300-400 let. Whole generations. Mnoho generací. They built their cities. Vybudovali si města. They built their roads. Vybudovali silnice. They planted the trees. Zasadili stromy. They built the walls of the city. Vybudovali hradby kolem měst. They built their houses. Postavili si domy.
So why God now is going to cast them out to let the people of Israel enter? Proč je tedy Bůh teď vyžene, aby tam mohli přijít Izraelité? Are these peoples not also his sons, his daughters? Co pak tyto národy taky nejsou jeho syny a dcerami? But God gives the answer. A Bůh tam dává odpověď. He tells the people of Israel. Říká izraelskému lidu. I am going to cast out those nations for the detestable practices they are practicing in those cities. Bůh říká, já tyto lidi vyženu pro ohavné praktiky, kterých se ve svých městech dopouštějí. And what are these detestable practices for which God is so angry as to cast whole nations from their cities? Které jsou ty ohavné praktiky, kvůli kterým se Bůh natolik zlobí, že celé národy vyžene z jejich měst? Satanism? Satanismus? Okult? Okultismus? And spiritism. A spiritismus. And he is telling to these people, to the people of Israel, and do not repeat what they are doing. A Bůh říká Izraelitům, a vy nedělejte to, čeho se dopouštěli oni. Because something similar to them will happen to you. Jinak se vám stane něco podobného jako jim. I am your only God. Já jsem jediný Bůh. I am the one you must adore. Já jsem ten, kterého máte uctívat. Not these practices. Ne tyto praktiky. Let's read the text to see exactly what God is saying, and then for sure we try to explain it bit by bit. Můžeme si ten text přečíst, abychom viděli, co tam Bůh říká, a pak se na to ještě hlouběji podíváme. So I repeat, this is Deuteronomy 18:9-12. Čili je to 18. kapitola 5. knihy Mojžíšovy, verše 9 až 12. When you have entered the country given you by Yahweh your God, až vstoupíš do země, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, you must not learn to imitate the detestable practices of the nations there already. Neuč se jednat podle ohavností o něch pro národů. There must never be anyone amongst you who makes his son or daughter pass through the fire of sacrifice. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo dceru ohněm. This is Satanism, and we explain now what is it. Tady se jedná o satanismus. Vysvětlíme si, co to znamená. Now come occult. Teď přijde okultismus. Who practices divination? Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by byl věštcem obírajícím se věštbami. Who is soothsayer? Mrakopravec. Augur or sorcerer? Ani hadač, ani čaroděj. Weaver of spells. Ani zaklínač. Now comes spiritism. A teď spiritismus. Consulter of ghosts or mediums. Ani ten, kdo se doptává duchů zemřelých. Or necromancer. Ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. For anyone who does these things is detestable to Yahweh, your God. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. It is because of these detestable practices that Yahweh your God is driving out these nations before you. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání ony pro národy. So it's very clear. Takže je to úplně jasné.
We find many Christians who try to live two lives. Potkáváme mnoho křesťanů, kteří se snaží žít jakoby dvojí život. They go to natural healers, to psychotronics, and at the same time they want to remain Christians, come to mass, receive communion. Na jednu stranu chodí k různým věštcům, psychotronikům a všelijakým podivným uzdravitelům a na druhou stranu chtějí zůstat křesťany, chodit na mši a tak dál. We must make a choice. Ale my se musíme rozhodnout. God cannot keep competitors with him. Bůh nebude snášet žádné protivníky. He says, and you must understand it, I, your God, am a jealous God. On říká, já jsem Bůh žárlivý. Not he jealous because you are taking something from him. A je třeba tomu správně rozumět. Není žárlivý proto, že bychom mu něco brali. But he is jealous that we, his children, are going on the other side of darkness. Ale je žárlivý, když my, jeho děti, odcházíme na druhou stranu, do temnoty. As a mother is jealous for her children. Tak jako matka je žárlivá kvůli svým dětem. And she doesn't want anyone to harm them. A nechce, aby se žádné z jejich dětí zranilo. So this is why we cannot live two lives. Proto my nemůžeme žít dvojí život. We cannot live one foot here, one foot on the other side, but we must make a choice in my life. Nemůžeme žít jednou nohou na jednom břehu a druhou na druhém. Musíme se v životě rozhodnout. Because this is one of the main tricks of the devil. To je jeden z hlavních ďáblových triků. Presenting to us half truths. Ukáže nám polopravdu. Well, the devil is very cunning. Ďábel je chytrý. He knows that if he presents to me something obvious, then I immediately will notice that this is a lie. This is something evil to be avoided. A když nám ukáže něco jasného, tak my si hned uvědomíme, že to je špatné a vyhneme se tomu. But the deception is when he presents to me something that seems good while in reality it's not good. Ale oklamání spočívá v tom, že on nám představí něco, co vypadá jako dobré, zatímco ve skutečnosti to dobré není. It is after all what Paul says in the letter to the Corinthians that the devil many times appears to me in a dress of a lamb while beneath is the wolf. To je to, o čem apoštol Pavel píše v listu Korinským, že ďábel se nám ukazuje v rouše beránka, zatímco uvnitř je dravý vlk. Many times literature presents to us the devil as a monster. Literatura nám ďábla často představuje jako obludu. With horns, with a goat's face, with a long tail. Má to rohy, dlouhý ocas, škaredý ksicht. Well, this is just literature. Ale to je prostě jenom takové vyprávění. This is just literature that wants to present to us the devil as something awful. Literatura, která nám chce ukázat, že ďábel je něco ošklivého. But in reality, the devil never appears to us as something awful. Ale ve skutečnosti ďábel se nám nezjevuje jako něco ošklivého. Anytime people say, oh, I had a vision. I saw somebody with red eyes.
The devil never appears to you in that way. Občas lidé říkají, měl jsem takové vidění, viděl jsem tam někoho se svítícíma červenýma očima, ale ve skutečnosti ďábel se nám v této podobě nezjevuje. The devil wants to attract you. On se snaží nás přitáhnout. Now, if you see something awful, not only he doesn't attract you, but you escape from him. Když vidíme něco hnusného, nejenom, že nás to nepřitahuje, ale utíkáme od toho. So the devil, when he presents himself to us, he presents himself to us as something beautiful. Ďábel, když se nám předvádí, snaží se předvést jako něco krásného. That is why, if you remember still the film of Mel Gibson, The Passion of the Christ. Proto například, pokud si ještě vzpomínáte na film Mela Gibsona, Utrpení Krista, he presented the devil as a woman. Ukázal tam ďábla jako ženu. As a semi-attractive woman. Takovým zvláštním způsobem atraktivní ženu. Well, it is not to say that women are devils. Tím se nechce říct, že ženy jsou ďáblové. But Gibson wanted to present the devil as something attractive. Ale Gibson chtěl ďábla ukázat jako něco atraktivního. As something that is tempting you. Jako něco, co nás přitahuje a pokouší. So the devil presents himself with half truths. Ďábel se nám ukazuje skrze polopravdy. And there is the deception. A v tom spočívá nebezpečí oklamání. And many times in occult, in satanism, in spiritism, in new age, there is a half truth. A často v spiritismu, okultismu, new age, satanismu vidíme jenom tu polopravdu. I give you a simple example of a half truth. Ukážu vám takový jednoduchý příklad polopravdy. Well, through my weakness, I fell into sin. Skrze svoji slabost jsem upadl do hříchu. And I hear a voice. You merit hell. A slyším hlas. Zasloužíš si peklo. You merit to be condemned. Zasloužíš si být odsouzen. That is true. A to je pravda. And so it's useless to go to Jesus. A už nemá cenu se vracet k Ježíši. He will not forgive you. On ti nemůže už odpustit. That is the lie. A to je lež. So there is a half truth. Čili polopravda. The first part is true. I merit hell. Ta první část je pravda. Já si zasloužím peklo. But the second one is a lie because Jesus came to redeem me. Ale ta druhá část to je lež, protože Ježíš přišel, aby mě vykoupil. So many times he presents to me something that is half true and half a lie. A ďábel mi často představuje něco, co je napůl pravda a napůl lež. And half lies are worse than lies. A poloviční lži jsou horší než lži celé. Because through a half lie I can end up into a trap. Protože skrze tu poloviční lež můžu s nás upadnout do pasti. In the second meditation that we do, we begin to go a bit more in detail. But what is this occult? What is this satanism? What is this spiritism? What is this new age that the devil is presenting to me to show me power, to show me that I am powerful and so I do not need God in my life. V příštím zamyšlení se budeme trošku více věnovat tomu, co to znamená vlastně spiritismus, satanismus, okultismus, new age. V čem mi ďábel nabízí moc, abych se odklonil od Boha a přiklonil se k němu? Why in developed countries such as Czech people need less God than in poor countries?
Taky se budeme zamýšlet nad tím, proč v bohatších zemích, mezi které patří i Česko, lidé jakoby potřebovali méně Boha než země chudé. Because we think that you are powerful. My si myslíme, že máme moc. I have everything. Mám všechno. I don't need you. Já tě nepotřebuju. I can do things by myself. Já si ty věci zařídím sám. I have the money. Mám peníze. I have the mind, the intelligence. Mám svoji inteligenci. I have science that is backing me. Mám vědu, která mi slouží. So I don't need God in my life. Tak přece Boha do svého života nepotřebuji. And that is the big danger. A to je velké nebezpečí. Because if we say I do not need you, Jesus will not insist. Protože když mi řekneme já tě nepotřebuji, Ježíš nebude naléhat. And living on our own without the help of God, we get down. A když budeme žít sami bez Boží pomoci, tak padneme. So my Lord, give us light. So that we could really realize that what the devil is saying to me is only a lie and a deception. Pane můj, prosíme tě, dej nám světlo, abychom mohli poznat, že to, co nám ďábel nabízí, je lež. Send forth the Holy Spirit on me, my Lord. Pane, sešli mi svého svatého ducha. So that through your spirit I can really realize and come to touch with my hand that without you I can do nothing. Prosíme tě, Pane, abychom si mohli uvědomit, že a dotknout se svou rukou toho, že bez tebe nemůžeme činit nic. And help me, my Lord, to cast out the evil spirit around me. Prosím tě, Pane, abych se mohl zbavit zlého ducha. I am yours. Já patřím tobě. I am sealed with the power of the Holy Spirit. Já mám pečeť Ducha svatého. My Lord, I thank you for promising me your protection. Pane můj, děkuji ti za to, že jsi mi zaslíbil svoji ochranu. Amen. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Amen.